Program Polarita obsahuje informace, o kterých si myslím, že by se měly vyučovat nejpozději na střední škole a část z toho už na škole základní. Mnoho partnerů se trápí, že po pár letech soužití mezi nimi vymizí takzvaná jiskra a vášeň. A nebo ta jiskra nevymizí, ale oni stále znovu a znovu narážejí na ohromný odstup, na neporozumění, konflikty a hádky. V programu Polarita najdete mnoho odpovědí na situace vašeho každodenního života a dozvíte se, jak překlenout nedostatek vášně, ztrátu jiskry, anebo i jak zahojit případná nedorozumění, odstup, pocit odcizení a zranění. Díky takzvané cirkulaci emocí dostanete do ruky praktický nástroj, který může i ty nejhorší hádky proměnit v něco, co ve vás podporuje blízkost i vášeň. Dozvíte se, jak zacházet s emocemi ženy i emocemi mužů. A mám na mysli takové pocity, které bychom ze svého života nejraději vyškrtli, jako je frustrace, vztek a smutek. Také vás naučím takzvaný rituál komunikace. A vy díky němu budete umět komunikovat nejenom se svým partnerem, ale třeba i se svými dětmi či spolupracovníky tak, že mezi vámi vznikne hlubší porozumění jeden druhému. Takže i dříve konfliktní situace a pocity odstupu najednou nabydou úplně jiný rozměr. A vy budete zažívat, že nejen lépe rozumíte druhé straně, ale že ta druhá strana lépe rozumí i vám. Program Polarita je plný životně důležitých informací a současně praktických návodů, které vám pomohou načerpané vědění uvést do praxe vašeho každodenního života. Moc se na vás těším uvnitř programu.